Kdysi dávno, hluboko v lesích, byla jedna malá vesnice, ve které žila malinká stvoření. Říkali si Šmoulové a byli hodní. A pak tu byl Gargamel, ďábelský čaroděj, který byl zlý. Šmouly nechci ani vidět. Dostanu tě, dostanu vás všechny, i kdyby to byla ta poslední věc, kterou udělám. Ten les je tam pořád. A když budete dobře poslouchat, možná uslyšíte Gargamelův křik. A když budete hodní, uslyšíte i ty malé šmoulí neposedy. Prosím, postupně. Se všemi na náš šmoulí plesít prostě nemůžu. Olala, máš pravdu, Šmoulinko. Ale bylo by to krásné jako můj obraz, kdybys šla se mnou. Jo, jenomže když půjdeš se mnou, dám ti kytičku, kterou jsem upekl. Je krásná a navíc se dá i jíst. Je tak dobrá, že ji asi vážně sním. Co pak se tady v tom hrozném rámusu můžu dostat do formy, co? Oho, Šmoulinko, juho. Hej, dívej se, kam šmoulíš. A jestli půjdeš na ples se mnou, budeš opravdu nádherná v nejnovějším modelu kočáru. Mě taky moc sluší. Fešáku, tvůj kočár je šmoulezní, ale malířův obraz je taky šmoulezní a Mlsounova květina, o bože, potřebuju prostě víc času. Cináku, ty nechceš jít se Šmoulinkou na ples? Pořádný balón je mi milejší než celý ples. Je, Šmoulinko, kvůli tobě je tu všechno vzhůru nohama. Podívej, Gerto, krásní ptáčci. Moc jim to spolu sluší, Bázlíku. Myslíš, že jsou kamarádi? Možná, že jsou víc než kamarádi. Třeba jsou zamilovaní jako my. A jednoho dne budou mít krásnou svatbu. Stejně jako my. A jsou pryč. Ale nechali mi tady jedno peříčko pro moji sbírku. Je! Ale já pro to peříčko raději nepůjdu. Tvůj otec má pravdu. Jsem příliš zbabilý pro královskou dceru. Ale Bázlíku, otec tvrdí, že huňáčci jsou stateční. Přinesu to peříčko sama. Opatrně, Gerto, je to moc hluboko. Neboj se, já jsem... Pomoc, Bázlíku, pomoc! Drž se, Gerto, já tě zachráním. Znám lepší způsob, jak tě zachránit. Pomoc! Pomoc! Jo, a tohle je pro mě ta pravá zábava. Trénink v přírodě, kde je svatý klid a mír. Pomoc! Pomoc! Někdo má nejspíš malér. Ale nelítá v něm sám. Jo. Pospěš si, přiveď pomoc! Dobře, zůstaň na místě. Pane! Jen tak, tak. Kdo jsi? Šmoula Silák, k tvým službám, pokud tu nechceš zůstat viset, vles mi na záda. Král Bandor ti dá odměnu. Král Bandor? Kdo je to? Můj otec. Jsem princezna všech huňáčků Gerta. A to je můj přítel Bázlík. Neboj se, Bázlíku, Silák je kamarád. Je, snad je to pravda. Gerto, princezno moje, všude tě hledám. Kde jsi byla? Co to vidím?
co tu dělá ten podivný modrý chlapík? Neboj se, otče, Šmoula Silák mi zachránil život. Vřelý dík, princi Siláku. Žádný princ, jen obyčejný Silák. Ale už nedlouho. Brzy se oženíš s Gertou a staneš se princem Hujáčku. Děkuji za lákavou nabídku, ale musím co nejdřív zpátky do vesnice. Ty jsi mě nepochopil. U nás je zvykem, že pokud zachráníš princeznu, musíš se s ní oženit. Moment, nechte mě být! Ale otče, co můj bázlík? My se přece chceme brát. My se máme rádi. Tady mám peříčko, jako svatební dar. Princezna si tě nevezme. Provdá se za statečného Siláka. Silák bude moc dobrý manžel. A ty si z peříčky vycpi polštář. Král vtipkoval. Toho jsem se obával, ale já se bojím vždycky všeho. Vybrala si na ples velmi krásné šatičky, Šmoulinko. Děkuji, taťko Šmoulo. Kéž bych si tak snadno vybrala také doprovod. Ach ne, ten dort úplně zničil mé šaty. Tvé šaty? Podívej, co provedl s mou pletí. Promiň, Šmoulinko, měl nám s tím pomoct Silák. Všechno zlé, ale je pro něco dobré. Silák tady přece měl už dávno být. Radši ho půjdeme hledat. A já si jdu hledat nové šaty. Proč jsem nezachránil Gertu? Protože jsem jen zbabělec. Gerta bude možná se Šmoulou šťastná. Promiň, Hunáčku, neviděl jsi tu nějakého Šmoulu? Ovšem, jeden zachránil princeznu. Jsem obklíčen. Nemáš důvod se nás bát, neublížíme ti. Jste Šmoulové a Silák je taky Šmoul. Ty jsi ho viděl? Jistě, bude se ženit s princeznou Gertou. Ženit? Takže on byl Silák zasloubený? Siláku, jsem ti vděčná za záchranu, ale to je, že si mě musíš vzít. Jsi hodná, ale vaše zvyky mě nezajímají a v téhle kleci se mi moc nelíbí. Promiň, Siláku, otec říká, že klec je zahřívací kolo před naší svatbou. Zahřívací? Co pak je mi v těch kožešinách zima? Siláku. Gerto. Taťka Šmoulo, dobře, že jsi tady. Jsem ráda, že jsi přišel, pázlík. Král Hunáčku mě nutí vzít si jeho dceru Gertu. Těším se na svatební dort. Musíme o tu Siláka dostat dřív, než začne obřad. Co uděláme? Kéž bych byl statečný jako Silák, to by bylo jiné. Ale já jsem pořád zbabělý. A nesmysl, každý se občas trochu bojí. Musíš se naučit svůj strach překonat. Když chceš být statečný, tak budeš. Siláku, máš pravdu. Jsem teď nejstatečnější Hunáček ze všech. Ničeho se nebojím a nic mě nevyděsí. Ode dneška já... Hunáčkovské svatby jsou velkolepé. Ochutnej naši dobrotu. Díky. Hunáčci asi nebudou tak zlí. A sendviče mají senzační. Tohle ti neprojde, králi Bandone. Neboj se, taťko Šmoulo. Až skončí svatba, půjdete domů. Brzy budou Šmoulové a Hunáčci jedna rodina. Proč nutíš dceru vdát se za Siláka? Nemiluje ho. Má ráda bázlíka. No a láska v manželství není důležitá. Je, svatba už začíná. Skutečně jsou nádherný pár. Že mám pravdu, taťko Šmoulo. Fešáku. Pardon. Ví někdo o něčem, proč by se tato svatba neměla konat? Nechť promluví, než bude pozdě. Já znám jeden důvod. My se nechceme brát. Ptal jsem se Hunáčku, ne Šmoulů. Já také znám důvod. Nic jsem neřekl. Je mi líto, otče, ale já si nevezmu Siláka, i když je to náš zvyk. Gerto, vrať se! Jak smutné, Silákovi utekla nevěsta.
Šmoulo? Neboj se, Gerto, statečný silák tě zachrání. Tentokrát ne, pane králi. V žádném případě na ní odsud nedosáhnu. Můj bož. Já ji zachráním. Ty? Ty malý zbabělče. Co budeš dělat? Zaletíš snad pro ní? Nejde to, vaše chlupatosti, my tam nedosáhneme. Je to moje vina. Pardon, statečný huňáček nepláče. Ani my nejsme stále stateční, králi Pandore, ale zdá se mi, že ani bázlík není stále bázlivý. Bázlíku, co to děláš? Sbíral jsem peříčka pro Gertu. A teď ji ta peříčka zachrání. O bože. Výborně, bázlíku. Pomoc, bázlíku, pomoc. Jsem tady, lásko moje. Ty můj hrdina. Skvěle. Ze zbabělého kuřátka bázlíka se stal statečný orel. Tak pojďte, bude svatba. Už zas, ty si nedáš pokoj? Pardon, šmoulo siláku, zvyk je zvyk. A bázlík zachránil princeznu. Prohlašuji vás teď za muže a ženu. Teď princi bázlíku polib nevěstu. To je správná šmoulezní svatba. Ano, siláku, zdá se, že to bázlíkovi a Gertě všichni upřímně přejí. Našiko, co pak je? Taťko Šmoulo, svatby mě tak dojímají. Tebe taky, Mlsoune? Svatby ani ne, spíš cibulky od huňáčku. Huňáčci ti dali opravdu krásný kožich, siláku. Máš pravdu, taťko Šmoulo, ale při tréninku v něm bude vedro. To ano, ale na šmoulí ples by se ti perfektně hodil. To teda ne, jedna slavnost mi pro dnešek už stačila. Siláku, strašně ti to sluší. Budeš můj elegantní tanečník. Ale Šmoulíko,